Kubo, dneska to byla pro vás třetí tříbodová výhra v řadě a proti Pardubicím jste prodloužili výhernou šňůru zápasu na číslo 9. Tak jak to utkání hodnotíte? Tak začít první třetina si myslím, že nám vyšla parádně, dali jsme tři rychlý góly a pak zbytek zápasu jsme trošku polevili a můžeme děkovat golmanovi, že jsme to takhle dneska uhráli. Podle mě byla dneska jenom rozhodující naše první třetina a pak zbytek byl nic moc. Dneska jste byl strujcem prvního boleslavského gólu, pro vás to byl druhý gól za Mladou Boleslav v extraligovém ročníku. Jak ta situace vznikla? Tak tam byl výborně nahozený puk od modré čáry od beka a já jsem se jenom snažil dostat co nejrychleji před bránu a ten puk se mi odrazil a měl jsem tam poloprázdnou bránu. Povedlo se mi to zamést dobře, no, za to gól. V závěru první periody jste měl ještě zajímavou šanci v oslabení, tak proč to tam nevyšlo? Asi jsem byl překvapený, že jsem takhle odrazil, byla tam zase zívala na mě poloprázdná brána, byl jsem asi trošku zbrklý a nezachoval jsem chladnou hlavu, jinak by to byl asi taky gól. Jak už jste řekl, úvodní dějství jste vyhráli nebo ovládli 3-0, z toho dva góly byly z přesilovek. Jsou přesilovky něco, co jste více potrénovali? To si nemyslím, na kone je hodně zápasů za sebou, takže tam se spíš věnujeme té regeneraci a zrovna to dneska vyšlo, že ty přesilovky vyšly a jsme ubránili oslabení, což bylo dneska taky rozhodující, že ty speciální formace dneska zahrály dobře. Od druhého dějství s vámi Pardubice srovnali krok a dokonce se jim podařilo snížit na 3-1 a mimo jiné vás výrazně přestříleli. Jak myslíte, že moc byla klíčová ta přesilová hra 5-3, kterou Pardubice nevyužili? To si myslím, že byl hlavní aspekt toho, že jsme to dneska vyhráli, že kluci to výborně odbránili, že to byly hloupý fauly od nás a díky tomu jsme dneska podle mě vyhráli. Jak vnímáte ten závěr zápasu, protože to bylo celkem dramatické? Tak to tomu patří, to je hokej, no, protože se to takhle vyhecovaný a jsme opravdu rádi, že jsme to udrželi a prodloužili jsme tuhle šňůru a mělo by nám to dodat jenom na sebevědomí dál do dalších zápasů. V úterý vyrážíte do Litvínova, tak co od toho zápasu očekáváte? Tak v Litvínově je to vždycky nepříjemný, oni tam umějí na tom svým ledě hrát a prakticky si myslím, že to je podobně jako s Pardubicema, že bude přehuštěný to střední pásmo, my tam nesmíme ztrácet puky, dostávat je za ně a hrát ten náš proslivý hokej a myslím si, že to bude klíč úspěchu. Jo, děkuju za rozhovor a ať se daří.